u dalšího videa. Dneska jsem zahrál Goriatos na serveru Mineplex. IP máte v popisku a používám texture pack od Zipixe ve 2.1, nebo jak se to vyslovuje. Já mám mody Lobby mod. A omlouvám se, že to teď trochu lámit, ale hraju na Fovko Quake Pro, takže a hraju normálně na normál. Tak. A Fovko. Aha, to je něco. Dobré. Tak už odpověď. Už úplně 4. Ještě jsem si refreshil nový texture pack, nyní si místo Zipexu si dám Blood and Coal pack. Medbifady. Omlouvám se, teď mám zapnutý texture pack. Normálně. A asi bych začal jít rovnou takhle. Ocásky, tak tak asi jako. Mám zvláštní texture pack, jsem mám celý stranu. A mimochodem mám texture pack Zipixu, Blood and Coal pack, GT Morgův plán B, Halloweenský a Tricknapshot. No tak dobře. Takový pro vůbec je dobře. Ty, to se mi zavět. No tak to se mi nedá úplně vůbec. Zase dobrý. Úžasný. Tak. A docela finále. To bude těžký fight. To je nudný fight. Aha, dokonce. No tak to. Jsem třeba zajímavý. Netrefil. Ať už do něj jdu, něčem prostě normálně. Tak to bude těžké. Tak mě vydal, měl to kombí. Tak jsem prohrál. Ještě když tam zde, jsem si držel. Skoro? A to ukážu. Plán bez doufám, to texture pack video. Tady zapnu GT Morgův asi. Nejspíš. Tady zapnu GT Morgův pack. Aha, ukážu vám všechny mé texture packy. Dáváme do popis, nebo já mám asi na ten zip, tam Blood and Coal pack a Zipexu. Takže to je to syna. Tak pomyslím. A tíhle módy jsem si teď, jako měl jsem je úplně jinak, my máme úplně jinak nastavený, ale nastavil jsem se takhle, mám to úplně jinak a takhle to budu používat. A ještě vpravo dole, můžu mi takhle zapnout minimatku. A takhle na hráče můžu vědět srdíčka. To skopírujeme. A co je hra? Tak jdem do jsem rovnou, nevím, jestli jsem tu mapu vidím možná první nebo po druhý. Jo, to je první. Op. A to pak máme trefa. Ty, teď mě tref.
Oh, tak jsem. Tak jsem ryb, hop. To mi to vůbec nepovedlo. Tak mluvám se, tak to byla ukázka rychle. Teď čerpaku a teď ukážu Trixmaxu. Ať se mi líbí asi druhý nejvíc, asi ten můj nejoblíbenější je Zipixův. Prostě má dobrý všechno. A Trixmaxův tak doufám všichni ho znáte. To ještě takový pár damage, look. A ještě ty mor má takovou vezmu tohle. Jméno. Dobré, tak můžu si to pustit do fightu, protože pomůžu. Superman točíme kožně 6 minutek a 15 sekund. Easy. Easy. Co to mě trefil? Takhle tak v žití. Já už jsem se to zkombnout, ale to změním. Tak jsem to jináček. Soustředím ještě normální tak čerpek. Nebo normální pro resource si dáme Zipixův. Hop, pryč. Tak budeme používat Zipixův, možná si budeme i pak tam ten tak čerpek. Hej, on is own. A můžu, jo. Tak omlouvám se, že jsem to dělám, ale nejsem vážně zvyklý na to fifko. Takový pro. Hraje, ježiš, já ho Yoshi volám. To nepůjdu prostě to. Takže toho nevydám, tak asi to nedá. Já jsem velkou zlomil, to přiznávám. Jsem jenom prostě špatně postavený to, ale teď už to mělo v pohodě. Až to ukážu vám, co chcete, tak. Tady by tam to mělo být. Tady. Tady. Tady je to střel, tak smyšky. Tak budeme nechat. Takhle druhý ruce. Je to možnost pro tyhle lobby módy. Taková to možnost pravý ruce, no move mobilový. Zaboká tam a ten ty má takový divný postoj ta holka. Myslím, že ani nějaký dobře. Tak ona má něco PvP. Já vím, že jsou taky. Tyvo, nevím, tak nakážka. Musím se prostě protáhnout. A se divíte, proč mi vyšlo video, jestli takže ten je na tréninku florbalu. Takže to není spíš se skvělovala. Tak dávám něco proti komu do nějakým God of Us, myslím, že už se nepodívám. Think jo, to může uznat. Hop. Jestli to teď jsem to nalámal takový divný a kliknoubek. Jedna je to jedna. Dám si fight proti Stridgeovi. Má kepku. Co se za, myslím, jak Stridge je to switch.
Snowball a bo. Co strachu? Moje gramat angličtina level 0. Loading report. Zálezáček. To zlomí hádá. Já můžu zabít, aha. Ty, to je prostě vždycky, když Eddie má hejky, on je vůbec nevypadá. Jako je normální, se nemůže trefit, možná má rychlý otočky. On takovou moc tak, a bych možná dal poslední hru a zapnu si ten Time Blood. Je tak jsem jedno. A používám myšku s názvem Bloody. Je to verze 8 model. A je to s triple clickem, kdyby někdo nevěděl. Tak, Partizan, Game Upload, tak jdeme. Jo, tam to jsem chtěl si zahrát mapu. Tak. Tak jdeme to zlatým mečem. To tady zlatý nebo ne? Skočil dolů. Jo. No dobré, trefa. Byla. To uhlí. Iže. Já aby to už dostala tak kombo. Ahoj. Pojď na bosu jedna. Já se přežnu. Ještě kubožák. No tak ok, já to zaujím. Ty se nebo. Tak ok, že se bojíš všeho. Mám. Už dostanu žádnou. Teď ještě kubožák. Teď už dostala kubožák. On se nebojí úplně. On je hacker, on je píčuka. Banát. Je to nul prostě a tam kvůli tomu, že to úžaka, mám takovou kočku. Takže proto bych jsem se s vámi chtěl rozloučit. Jestli se vám video líbilo, tak můžete zanechat odběr, nebo dál. Jestli se vám video líbilo, můžete zanechat like a či odběr a nebo nějaký pěkný komentář a čau.